Dobrý den, jsem účetní Stáňa a ukážu vám dva způsoby zpracování přiznání k dani silniční. Tady vidíte formulář vyplněný v našem softwaru za Office, kde je vozidlo zapsané, vypočítané během pár vteřin. To uvidíte na konci videa. A teď si to stejné zkusíme vyplnit ručně. Co všechno budeme pro výpočet a vyplnění přiznání k dani silniční potřebovat? Daňové zákony, silniční daň, nebo pokyny k tiskopisu, papír, tušku, kalkulačku, formulář a trpělivost. Připravila jsem si tabulku, abych rychleji zjistila, jaká sleva se auta týká. A jdeme na to. Máme auto, první registrace byla v květnu 2015. V tabulce si najdu, že v letošním roce byly autu v dubnu 3 roky. A teď se podívám do zákona nebo do pokynů, jaké snížení se auta týká. Vidím snížení sazby prvních 36 měsíců o 48% a zbylé měsíce 5 až 12 snížení o 40%. Tak si to teď vypočítáme. Auto má obsah válců 1300. V zákoně si zjistím, že daň je 2400 korun. Tady jsem si to už připravila. Takže část roku bude daň 52%, což je 100% minus snížení 48% z částky 2400 korun a část 60%, což je 100% minus snížení 40% z částky 2400 korun. To znamená 2400 krát 52% je 1248, dělíme 12 krát 4 měsíce a to je 416 korun. Druhá část roku 2400 krát 60% je 1440 děleno 12 krát 8 měsíců a to je 960 korun. Celkem je daň 1376 korun. A teď vyplníme formulář. Musíte si ho vyzvednout na FU anebo stáhnout z internetu. První stránku teď vyplňovat nebudeme. Jdeme rovnou na druhou stranu. Aby to bylo rychlejší, označila jsem si kolonky, které musím vyplnit. Vy si zjistíte podle pokynů, co kam patří. Tak zapíšu pořadové číslo 1, SPZ 3L1, 2, 3, 4, 5, měsíc a rok první registrace 5/2015. Teď si v pokynek najdu kód vozidla. Osobní auto je číslo 1, dále obsah motoru 1300, a už víme, že roční sazba je 2400 korun. Zapíšu číslo odstavce snížení 6. Doplním měsíce. První čtvrtletí 3, druhé čtvrtletí 3, říjen a listopad 2, prosinec 1. Do kolonky daň zapíšu částku, kterou jsme si spočítali. 1376 korun. A ještě ji zapíšu do kolonky celková výše daně. Mám vyplněné vozidlo, pak ale musím ještě dopsat zálohy. Vypočítat doplatek nebo přeplatek, datum a podpis. Tak jsme si vypočítali daň jednoho osobního auta. Docela to trvalo a to jsem měla všechno připravené a nastudované. A teď mě jako účetní čeká dalších 100 nákladních vozidel a jejich návěsů. Mám to dělat tímto způsobem? To bych celý rok nedělal nic jiného. Na začátku videa jsem vám slíbila, že vám ukážu mnohonásobně rychlejší způsob. A jdeme na to. A teď vám předvedu, kolik času zabere toto vozidlo v našem softwaru za Office silniční daň. Zapíšu SPZ-ku. Datum první registrace. Zaškrtnu snížení podle odstavce 6, vyberu kód vozidla, osobní, zapíšu obsah a už vidím roční sazbu. Vozidlo bylo v provozu celý rok a už vidím výsledek. To, co jsem předtím dělala mnoho minut, je hotové za pár vteřin. A zde mám přehled o snížení 48% za leden až duben a v měsících od května do konce roku snížení 40%.
Přiznání je hotové. Podíváme se na formulář. V programu jsem si zapsala zálohy, takže formuláře vytisknu a odevzdám nebo odešlu elektronicky. Ještě pro zajímavost se podíváme na zálohy. V programu máme zapsané jenom jedno vozidlo. Ale vidíme, že každé čtvrtletí je záloha úplně jiná. A teď si představte, že máte několik desítek aut a musíte tohle vypočítat. Vyzkoušejte náš software, jen doplňujete nová vozidla, která vyřazujete. Informace a video, jak se s programem pracuje, najdete na našich stránkách www.zaoffice.cz. Můžete také telefonovat 602 583 800. Ptejte se, objednávejte, těším se na vás.